Řekni příběh, uvař to posraný kafe, teda vodku. A dělej, pofrem, já nemám čas. Řekl jsem to dostatečně jasně. Můj příběh je lemován hroby. Moje cesta vede k vykoupení. Příběh je tvůj trenér. Nebude příběh, nebude safari. Chcete to, co já? Cítíte to? Vy to necítíte? Nemusí to bolet. Každý má svůj příběh!